Takže ahoj, já se jmenuji Lukáš Křečan a budu povídat o tom, jak ty klastry fungují. Budu tady mluvit o MongoDB a Zookeeperu. MongoDB jste tady slyšeli, co je. Zookeeper je jako je koordinační nebo konfigurační nástroj, který používají věci kolem Hadoopu. Ale protože se oba chovají hodně podobně, tak je vemu jedním mrzem. Jinak to povídání bude obecný, ale prostě jsou to věci, které jsem odkoukal z té implementace MongoDB a toho Zookeeperu. Dělám taky v GoodData a taky nabíráme. Žádný z kolegů to zatím neřekl, jak to musím říct já. Takže, budeme se povídat o tom složitějším klastrováním, to znamená klastrování stavu. Jo, žádný aplikáče, které jsou bezstavový, které se klastrují snadno. Budeme se povídat opravdu o databázi. Tady máme nějaký databázový server, do kterého nám jde spoustu readů a writeů. Tadyhle ta tabulka, to je žurnál nebo operations log, nebo jak tomu chcete říkat, v podstatě zase realizované změny, které jdou do té databáze. No a my tuhle tu věc z nějakého důvodu chceme klastrovat kvůli failoveru, nebo mu chceme ulehčit zátěži a tak dál. Takže si teďka budeme povídat o tom, jak takové věci chodí do klastru. Jenom takový disclaimer, nebudu tady mluvit o shardingu, ani o cap teorému, jsou to obě věci, které by tady zaznít mohly, ale není na ně čas. No, kolem toho cap teoremu my tak budeme tak kroužit, ale nebudeme ho zmiňovat. Takže první takový naivný přístup je, hodíme tam dva servery, každý přijímá čtení a zápisy a pak si to mezi sebou nějak vyřídí. Že? Takhle třeba funguje CouchDB, což je taky dokumentová databáze. Tohle to může fungovat, ale já si tam přidám nějakou podmínku omezující a to je, že chci, že když mi ta databáze potvrdí, že provedla ten zápis, tak už nechce, aby ho ztratila. Jo, tenhle ten požadavek jako není nutný. Já si dovolu představit spoustu use caseů, třeba zapisujeme logy, nebo používáme to jako cache, kde tenhle požadavek jako já nepotřebuju. Ale teďka prostě si zkomplikujeme práci a budeme chtít tohleto. Jo. Je to mnohem slabší než transakce, ale i tak nám to docela zkomplikuje život. Takže, v čem nám to komplikovalo život tady? Tady si všimnete, tak tady jsme smazali řádek číslo 5, nebo záznam číslo 5 a tady ho updateujeme. A teďka ty servery, když si to jako vyřizují mezi sebou, tak zjistí, že vlastně nevědí, co s tím. No, představme si, že to je nějaký bankovní účet nebo něco, tak tady jsme potvrdili tomu klientovi, tomu, kdo nás volá, že jsme ten účet smazali, a tady jsme mu třeba potvrdili, že jsme na něj převedli peníze nějaký. No, tenhle si ověřil, že ten účet má nulový zůstatek, takže se dá smazat, tenhle si ověřil, že existuje, takže se tam dají převíst peníze, a teďka tohle chceme zmeržovat. No, prostě nejde. No, takových situací nám může nastat spoustu. No, samozřejmě jsou nějak zase use case, kdy víme, že tohle nenastane, ale my to Mongo chceme používat jako databázi a tam to hrozí. Takže co s tím? Z toho plyne první pravidlo, zapisovat může bohužel jenom jeden. No, ten už se o to postará a prostě si ty záznamy zase realizuje a umí říct, bacha, převádíš peníze na smazaný účet nebo něco podobného. Tenhle ten druhý server může být trošku zpožděný a já můžu být v pohodě s tím, že klienti čtou trošku starší data. Takže třeba MongoDB tohle umožňuje, ten Zookeeper taky. No, takže to vypadá, že jsme vyřešili problém, ale nevyřešili. My jsme tam ten druhý server dávali kvůli třeba failoveru a teďka, když ta jednička spadne, tak já přijdu o tyhle ty dva zápisy, které ještě nebyly zpropagované na tu dvojku. A ona, když naběhne, tak ty záznamy se tam objeví, ale zase se můžu dostat do toho problému s tím mergem. Jo, takže to takhle taky nejde. Takže z toho plyne pravidlo, že zápis můžeme potvrdit, až když je zapsaný na většinu nodů v tom klastru. Většina ze dvou jsou dva, ale u tří už nám to stačí zase jenom na dvou. Kdybych teď tam chtěl mít 11, tak mi to stačí mít zapsáno na 6. Takže jsme vyřešili tenhle problém a objeví se nám další. Network split. Tohle se nám na produkčním klastru, teda ne na Mongu, ale na něčem jiným děje několikrát do týdne, že ty servery na sebe přestanou vidět. Potom ta dvojka si myslí, že ta jednička umřela a začne se hlásit, že chce být masterem, jo, ten, který přijímá zápisy. A zase se můžeme dostat do těch nekonzistencí. Jo, takže zase průšvih. Jak to vyřešíme? Přidáme třetího. Přidáme třetího a dáme pravidlo, že master může být jenom pokud vidí většinu nodů v tom klastru. To znamená v tomhle případě sebe a ještě jednoho. Jo, a tadyhle ještě dostaneme jednu výhodu, když je jeden z nich zpomalený, z těch slaveů, tak mi nespomaluje ty zápisy, protože mě stačí mít zapsáno jenom na dvou.
Jo, takže tenhle ten může být třeba nějak opožděný a bude to fungovat pěkně. No a když mi spadne to připojení, tak dvojka se začne hlásit, že chce být master, a tam probíhá docela složitý hlasování mezi těma nodama a ta trojka tam to vetuje, řekne, jednička ještě naživu, nemůžeš být master. No a samozřejmě, když spadne, jo, a ještě se tady funguje třeba v Mongu, že ta dvojka si může updateovat data z té trojky. Jo, že si to takhle umí pěkně vyříkat. Prostě s ním spočítaj takovou situaci. Když mi spadne to druhé spojení, tak dvojka ví, že nemůže být master, protože proč? Protože nevidí žádný jiný node. Jo, master může být jenom, pokud vidím většinu nodů v tom klastru. No a samozřejmě, když mi spadne ta jednička, tak mezi těma dvěma proběhne zase to hlasování o mastera. A většinou, teda je to většinou nastavené tak, že vyhraje ten, co má nejnovější data. A protože jsme předtím nastavili, že všechny zápisy cpeme na většinu nodů, tak mám zaručený, že aspoň jeden z nich má všechny data. Jo, takže to funguje. Jo, potom samozřejmě tadyhle, když už mi spadne další, tak už se jakoby s tím nevypořádám, ale budem tvrdit, že tohle je nepravděpodobný a to jsme schopni ošéfovat, že tam těch nodů hodíme víc. Ale většina těch nasazení, co kouká člověk na různý ty přednášky, běžejí na třech nodech. Takže to shrnem. Jo, vypadá to jednoduše, ale není to jednoduchý. Pokud nechcem přicházet voda, tak musíme zapisovat přes jednoho nouda, což nám moc neulehčí, když máme hodně zápisů. Musíme mít lichý počet těch nodů, aby jsme vyřešili ten network split. Jo, protože kdybychom měli třeba 4, tak se zase můžou rozpadnout v půlce a pak nemůže zapisovat nikdo. Master můžu být jenom, když vidím většinu těch nodů a zapsáno jenom, pokud je to zpropagovaný na většině. A musím skončit, takže děkuji za pozornost.